Krásné letní počasí láká k jízdám v přírodě nejen cyklisty, ale také majitele silných motorek. Tvrďáci na naleštěných mašinách předváděli své krásné a hlavně silné stroje a k vidění bylo i několik unikátů. Úplně první sraz silných motorek se odehrál o uplynulém víkendu na Jirkovském koupališti Červený Hrádek. Co se týče motorkářů, je tady toho strašně málo, tak jsme s klukama dali dohromady regionální sraz. Je to vlastně 0. ročník, začínáme a počasí nám moc nepřeje. Jaký program jste připravili? Přes den tu máme soutěže od 7 hodin vystoupení vlastně regionálních skupin, víceméně je to poskládaný z kamarádů. Večer vyhodnocení veškerých soutěží přes poledne, vlastně v sobotu máme spanilou jízdu od 12 hodin. Soutěže v takovém smyslu, že točení okolo řídítek, utíkání na cíl, máme tu jízdu pomalosti. Jak máte zabezpečeno, aby se něco nestalo, protože přece jenom kde jsou motorky a kde je alkohol, tak ono se někdy může stát, že někdo někoho srazí? Tak alkoholu poskromnou, protože většina z nich odjíždí na noc domů, něco tu zůstává. Pomáháme si mezi sebou, co jsme kamarádi, je nás tady asi 8 a snažíme se prostě nepouštět ven z areálu ty, co už požili alkohol. Sobotní dopoledne bylo určeno příchozím, tedy všem těm, kteří přijeli do Jirkova na krásných silných motorkách. Tak, co to mělo být teďko, to, co jsme viděli? Že to bylo gumování zadku, zamačkne se teda přední brzda, naloží se tomu pořádně, pustí se prudce spojka a drží se to. Mělo by to být asi tak jako, že by ta guma měla až bouchnout dokonce, Ale co ta guma na to říká? No ta guma na to říká, já nevím, trpí tím řetěz, trpí tím motor a ta guma stojí asi okolo 6 000 vzadu,